Takže čau lidi, já vás vítám u mého dalšího videa, kde si nebudeme nic hrát, ale budeme si malovat a prostě nevypínit, no tak. Určitě bude trapný, neumím moc malovat, namalujeme si, no, to momentálně se tady namalujeme nějakou kostičku. A pište mi do komentáře, co mám namalovat. Takže dáme si start. A malování. Ach jo. Takhle pozdě večer, já nevím, proč dělám ani ty videa. Ani nevím, proč. Takže vezmu si... Ani neumím psát. Jak vidíte. Je to posprejovaný, ale N, sakra, to nejde. Obrázek, sakra, obrázek. Aha, teď se to shift N. Odteď S, U, R. Umíte písmenka, takže nebudu říkat. Tak. A teď se s tím budeme nějak hrát. Takže vezmu si hnědou. A já třeba tady vybarvím tak. Dobrý. Teď si vezmu to zase hnědou. A tentokrát ji vybarvím tak. A teď tak. A teď tak. Budeme se s tím tak trošku pohrávat. Teď si vezmeme štětec. Tady nevím vyslovovat, oh my god. A takhle počkej. Budeme to malovat žlutou. Jsem si namalu... Aha, ta žlutá není vidět. Tak modrou, oh my god. Tak, no počkej, dáme takhle. Jo, a tady to S-ko si kreslím, fakt neumím hodně dobře. Napište mi do komentářů, jak umím malovat, ale tady to ještě není konec videa. Čau! Tak. To Včko, to si taky obkreslíme. To jsme se ho teda moc hezky neobkreslili. Tak. Tak. Surf. Takže, co bychom si ještě s tím hráli? Tak, teď si... teď si zase tak uděláme tohle. Tak a vezmeme si třeba tuhle, je to jedno, jakou barvu si vezmu. A to taky krásně vtáhnem, lalala, já umím blbě malovat. Teď si tady červenou uděláme takovéhle krásné mozečky. Proč tomu říkám? Ani nevím, proč to jsou mozečky. Tak, krásné. A teď, jestli se mi to podaří, tak to vybarvím. Yes! Tak. Teď si dáme soubor. Uložit jako... Ale nedáme si to do petu, my si to uložíme někam prostě, někam do hajzlu a... Plocha, tak... Třeba jsem, ne, tak jsem. No tak jsem, když natáčím rovnou video, tak proč by ne, to dát sem. Uložit, tak. To by bylo opravdu všechno z našeho malování, já se to takhle... Ach jo.
no. Takže teď si vypravíme tohle. Ano, chceme uložit změny. Tady mám prostě nějaký debilní blbosti. A tak si dáme třeba start. Dáme si tady to video není what the fuck you. Tady to video je prostě o tom, že tady děláme blbosti a takový třeba tak dnešní blbosti. Hry, sakra. To všechny programy už neserte. No tak třeba GameMaker. Já se prostě dělají hry. Třeba na to udělat video. Jak se udělat tu hru. Já prostě nevím. Hledáme hry. V internetu hledání men. Je to se zkusíme hledání men. Yeah. Sakráš. Tak. Si vole. Vždycky stává tohle. Já na poprvé udělám vždycky nějaké číslo a potom prostě mi to knikavčí. Yes. Oh. Ty vole, já si narazil na to debilní menu. Oh. Petka. Ty menu jsou úplně všude skoro. Yes. Za velké skóre. Tak. Štěstí přeje a vážným. Tak pam. Ty tam musí být ta bomba. Pam. Teď jsme měli asi největší skóre. Sakra. Tak nejlepší je, když prostě na to takhle klikáte. Oh my god, skoro jak prase, teď jsme asi největší skóre. Sakra. No, tak to by bylo pro dnešek všechno. Tak, pokud se vám to líbilo, dejte like, pokud ne, dejte dislike, především odběr. Tak zatím čus. Sorry, napište mi klidně do komentářů, že jsem kopíroval, protože teď jsem vážně kopíroval. Smusu jsem teď kopíroval, takže... Tak, pozdravuje vás Pinkie Pie a zatím a čus.